Ještě prosím číslo 5 do kruhu. Takže poprosíme o kolečko a tady už vidíme opravdu to nejlepší plemene apenzelský celošinský pes, takže veliký potles pro nejkrásnější zvířata dnešní klubové výstavy, kdy paní rozhodčí vyhodnotí vítěze, bo určí vítěze Boj, Bob, Bis a B.O.V. Ukáže, jak jsou vystavovatelé v kondici. A máme vítěze BOB, katalogové číslo 5. První bude pes mladý 50, pak bude 139. 162, 110, 200. Tak paní rozhodčí vybere vítěze opačného pohlaví, čili titul BOS. Takže vítěz opačného pohlaví BOS je katalogové číslo 25. A paní rozhodčí bude vybírat titul BOJ, to znamená nejlepší mladý. Tak a katalogové číslo 15 je vítězkou nejlepší mladý. Ještě nejlepšího veterána. A katalogové číslo 11. Takže veliký potlesk patří celému plemení apenzelských celošinských psů a vítězům. A než proběhnou oficiality, fotografie, tak poprosíme, aby se nám připravili berlští salašničtí psy.
Nejlepší mladý katalogové číslo 50, nejlepší mladý Fena katalogové číslo 139, vítěz Pes katalogové číslo 100, vítězka Fena katalogové číslo 262, nejlepší veterán.